Je středa 3. července. Posloucháte zpravodajský podcast Výtah Respektu. S Tomášem Lindnerem v něm dnes shrneme, kdo jsou vlastně rakouští svobodní, se kterými se chce spojit hnutí ANO v Evropském parlamentu. Já jsem Zuzana Machálková a přeju vám přínosný poslech. Výtah Respektu. Dnešní Výtah Respektu. Nejdřív souhrn zpráv. Národní centrála proti organizovanému zločinu vydala výroční zprávu za loňský rok a vyplývá z ní, kromě informací o počtu třeba obviněných nebo migrace, taky to, že v Česku dochází k informačním operacím, které mají za cíl stočit veřejnou debatu tak, aby v ní šlo šířit ruské narrativy. Podle NCOZ je to součást informační války, která cílí na zastavení pomoci válkou zasažené Ukrajině. K tomu dodám, že ministerstvo obrany informovalo, že od začátku plnohodnotné invaze do konce letošního května Česko poslalo vojenský materiál v hodnotě téměř 6 miliard a 800 milionů korun. Státy NATO se dnes mezi tím dohodly, že v příštím roce poskytnou vojenskou pomoc za 40 miliard eur. Na dlouhodobé podpoře se nicméně neshodly. Vláda schválila novelu zákona o zaměstnanosti, která řeší mimo jiné i podmínky pro chráněný trh práce. Kabinet se nakonec shodl na kompromisu, tedy že podpora se bude týkat nejen zdravotně postižených, ale dál i znevýhodněných, což mělo jít původně z návrhu pryč. Příspěvek na znevýhodněného pracovníka je na 5 000 korun. Naším zájmem je, abychom dokázali podporovat a rozvíjet uplatnění těchto osob s různým typem handicapu, tak aby tito lidé opravdu podle svých možností, dovedností, handicapů byli zapojeni do pracovní aktivity v různém rozsahu, většinou to jsou zkrácené úvazky. Zvláště pak v době, kdy mají firmy nedostatek kvalifikovaných lidí. Novela teď míří do parlamentu. A v redakci Respektu už se mnou sedí i Tomáš Lindner. Ahoj. Ahoj. Jakou zprávu bys ještě přidal ty? Já bych zvolil možná jednu sportovně politickou, která se kváže ke včerejšímu osmifinále v mistrovství Evropy ve fotbale, ve kterém Turecko porazilo Rakousko, ale dnes se mnohem víc než výsledek řeší gesto, které při oslavě gólu dělal jako hlavní turecký hrdina, obránce Demirel, a on prostě zvednu prsty do takového pozdravu, který Tomáš tady ukazujete. imituje vlka a je to vlastně symbol militantně pravicově extremistického tureckého hnutí šedí vlci. Uh-huh. A teď vlastně UEFA toto vyšetřuje, i německá ministryně vnitra už na Twitteru se vyjádřila k tomu, že žádná extremistická gesta na německých stadionech nechce trpět a požaduje nějaký jakoby trest a přísné vyšetření. A ten obránce Demirel potom jako fotku, kde ukazuje toto extremistické gesto, tak sdílel na sociálních sítích. Takže to není omyl. Ne, doprovodil to ještě jako vzkazem, že je šťastný, že je Turek a tak. Dnešní Výtah Respektu. Jobsgeschichte geschrieben. Zapsali jsme se do historie, řekl šéf rakouských svobodných Herbert Kickl po volbách do Evropského parlamentu, protože jeho krajně pravicová strana vůbec poprvé zvítězila na celostátní úrovni a dělá se teď zálusk i na podzimní parlamentní volby. O tom, že hnutí ANO právě se svobodnými a Fideszem chtějí založit novou frakci, jsme tento týden ve výtahu mluvili. Maďarský Fidesz Viktora Orbána jsme v minulosti s Tomášem Brolíkem taky probírali, ale kdo jsou rakouští svobodní, tak to jsme doteď neřešili. Tak Tome, jak bys tu stranu v tom jejím současném nastavení popsal? Myslím, že ten výraz krajně pravicová, který si v úvodu použila, je celku přesný. Já jsem často používal také takové přídavné jméno národovecká. Zajímavé je, že ta strana se v minulých 3-4 letech ještě trochu proměnila, a to směrem jako k nějakým konspiračním teoriím, směrem třeba k trochu jako ezoterickým, kladěným konspiracím, kdy například varuje před diktaturou Světové zdravotnické organizace a podobně. Jo? Souvisí to s tím, že řekněme v roce 2019-2020 byli svobodní v celku na sestupu. Vyloženě debakl třeba zažili v městských volbách ve Vídni, kde spadli ze 30% na, myslím, 7%, ale potom jim jako nový vítr do zad dala koronavirová pandemie, kdy oni najednou byli jako jedinou parlamentní politickou stranou, která byla proti zdravotním opatřením. To je princip, to gilt für das Gesetz mit dem Impfzwang genauso wie für die Bundesregierung insgesamt, und dieses Gesetz und dieses Prinzip lautet Game over statt Game Changer. Game over statt Game Changer. Postavili se jako do
do přední řady demonstrantů proti vakcinaci a dalším zdravotním jako opatřením. Takže jakoby hodně na tomto vyrostli a zároveň jako trochu rozšířili ten svůj záběr voličů ještě o jako takovou trochu ezoterickou-spikleneckou scénu, pokud to jako zjednoduším. A zároveň část jejich voličů určitě slyší na nějaká jejich protiuprchlická hesla. Oni se i na tom docela vyšvihli, ne? Protože to je vlastně už posledních téměř 10 let. Jo, to je dlouhodobě jejich jako velké téma už opravdu několik desetiletí jako zpět, jo, kdy počátkem 90. let třeba vedli jednu takovou kampaň pod heslem Österreich zuerst, což můžeme přeložit něco jako Austria first, Rakousko především, jo, takže vlastně používali slogan, který o desítky let později jako v americké politice použil pro sebe Donald Trump, jo, tak toto nacionalistické heslo, které v tu chvíli bylo hodně mířené proti přicházejícím uprchlíkům, tehdy třeba z Bosny. A zároveň, já jsem třeba jako psal první reportáž o rakouských svobodných do Respektu v roce 2008 a i tehdy měli ve volební kampani používali hesla jako Ham, štát islám, jo, což zase hezky rýmuje, je to v podstatě jakoby domov, trochu v rakouském dialektu, místo islámu, jo, používali podobná hesla. Jo. Takže jako odpor proti migraci je trochu v DNA té strany. Das ist die ganze Tonalität, eine, ich möchte sagen, fast verantwortungslos naive Pro-Migrationstonalität dort ist. Also wenn man glaubt, dass sich der Fortschritt und der Wohlstand allein der Migration verdankt, dann halte ich das für eine gefährliche Fehleinschätzung. Když jdeš do té historie té strany, tak ona je celkově dost zajímavá. Jako z našeho pohledu z České republiky až jako extrémní. Tak co bys tam z toho vypíchnul? Zajímavé asi je, že ona v 50. letech vznikla s opravdu, jako nepřeháním to tvrdí, třeba v rozhovoru mi to opisoval Anton Pelinka, takový přední, jako už starší rakouský politolog, který se na jako stranu svobodných, byla to jedna z jeho specializací odborných, tak ji popisoval jako v podstatě stranu, která volně navazuje na NSDAP, tedy jako na nacisty. Jo. Ta strana se nikdy od tohoto nedistancovala, hlásila se k tomu všeněmeckému nacionalismu, jo. Který v těch počátečních letech trochu je předpokládal, že rakouský národ jakože neexistuje, ale že v podstatě jde o jako německý národ a že je potřeba ten německý národ sjednotit do jako velkého silného celku. Mezi jako zakladateli té strany byli bývalí příslušníci SS nebo bývalí jako neřadoví členové NSDAP, takže ty kořeny strany v tom jako německém nacionalismu, jako velkém extremismu, ty jsou jako nepopiratelné. To, že se tato strana svobodných tak jasně hlásila k tomuto německému nacionalismu, tak vedlo k tomu, že měla jako desítky let jenom řekněme 5% podporu a nedokázala jako oslovit nějaký větší střed společnosti. Byla opravdu jako okrajová na extrému. To se změnilo až v 90. letech. Samozřejmě předtím byla ještě taková fáze, kdy se svobodní jako snažili dostat jako víc do středu rakouské politiky. To se dělo hodně třeba v 70. a pak hlavně počátkem 80. let, kdy že ta strana měla v sobě jako ještě i takové jako národně liberální jakoby kořeny a jaký politici, kteří se hlásili k tomu směru, z nich chtěli udělat takovou jako rakouskou verzi jako německé FDP, jako německých liberálů. Ale to se nepovedlo a pak v polovině 80. let se jako do čela strany dostal Jörg Haider a tady ten trend jako zastavil a Haider se vzdal toho německého nacionalismu, nahradil nějakým jako rakouským. Oni se tak nějak distancovali od těch nacistických kořenů, ale ne tak úplně, protože on ten současný šéf svobodných sám sebe označil za lidového kancléře. A tak dřív nacisti nazývali Hitlera. No, Volkskanzler si říká, jak to přesně nazval, lidový kancléř. To já možná ještě zdůrazním, že to je opravdu jako slogan, součást strategie, kterou strana svobodných používá od konce minulého roku a která má vést k tomu, že Herbert Kickl jako poprvé v jako rakouských dějinách dokáže stranu svobodných dovést jako k prvnímu místu v těch volbách, které přijdou koncem září. I když Kickl volby vyhraje, tak se možná nestane kancléřem, ale může se nadále nazývat lidovým kancléřem nebo kancléřem lidu, jo? Že to může dál jakoby používat do toho hlavního narrativu strany, který vlastně spočívá v tom, že my jsme zástupci lidu a všechny ostatní strany jsou takový kartel jako elit a proti tomu kartelu
jako my bojujeme, jo? Že vlastně Kikl, šéf svobodných, součást jeho současné kampaně je třeba to, že vyzval všechny ostatní strany, to znamená zelené, liberály, sociální demokraty a křesťanské demokraty, pravicové, aby se sjednotili do jedné kandidátky a proti němu, protože oni, že to dělení je jasné, já jako zástupce lidu versus vy všichni zkorumpované strany. A dokonce jim jako doporučil, že by tu svoji jednotnou kandidátku měli nazvat kandidátka národní zrady. Jo, takže taková je jeho retorika. No a vymanila se teda ta strana z té historie, anebo je to jenom opravdu najíždění na to, co pravděpodobně už by voliči v dnešní době neunesli. Ale přitom někde uvnitř to pořád je. Ono už za Jörga Haidera, který stranu vedl od poloviny 80. let až do roku 2000, tak už tehdy se vlastně vzdala té myšlenky toho celoněmeckého, všeněmeckého nacionalismu a spíš začala propagovat jako nějaké rakouské vlastenectví nebo nějaký jako rakouský nacionalismus. Tím jako výrazně otupila ty kořeny v tom jako národně sociálním jako hnutí a stala se atraktivnější pro jako nové skupiny jako voličů. A dostala se vlastně na přelomu tisíciletí do jako vládní koalice s lidovci. Jo. Takže nemůžeme říct, že to je nacistická strana. Jako to dědictví je jako výrazně jako slabší. Tam ještě v minulosti, když se svobodní dostali k moci, tak došlo k takové izolaci v rámci Evropské unie, ne? Ano, to bylo počátkem tisíciletí a Rakousko tehdy na nějaký čas jako ztratilo jako hlasovací právo v EU. Různí jako západoevropští politici jako prosazovali bojkot Rakouska. Existovali tehdy i výzvy, aby třeba lidé nejezdili lyžovat do rakouských Alp. Jo? Ta země byla úplně, bylo to obrovské halo, že pravicově populistická národovecká strana Jörga Haidera je součástí vládního kabinetu. A teď můžeme udělat jako střih v podstatě do současnosti a nic takového nehrozí, jo? Že v něčem je tato jako pravicově extremistická politika se dostala mnohem víc jako do mainstreamu, došlo k nějaké, můžeme to nazvat normalizaci populismu a nic takového jako nehrozí, když se v roce 2017 znovu po 17 letech zhruba k svobodní vrátili do rakouské vlády, tak už to žádné takové reakce jako nespůsobilo, jo? Což samozřejmě souvisí s tím, že během těch minulých 25 let jako podobně naladěné strany jako vyrostly skoro všude v evropských demokraciích. Zároveň se ale také ukázalo tehdy, že ta strategie izolace úplně nefungovala, protože to v Rakousku způsobilo spíš takovou jako protireakci, že si jako mnozí jako Rakušané řekli, že co to je, jak se ten zbytek Evropy k ním chová, že to je jako je jako neoprávněné vměšování zvenčí a naopak to vyvolalo jako větší skepsi Rakošanů vůči Evropské unii a svobodným to neublížilo. Svobodní si až později během vládnutí ublížili jakoby sami svoji nekompetencí a skandály. Jakou vazbu, případně jaký vztah mají svobodní k Rusku a k té ruské agresi na Ukrajině? To je také hodně důležitý bod, protože svobodní si kdysi podepsali takovou přátelskou smlouvu o spolupráci s putinovskou stranou jako jednotné Rusko. Tehdy myslím, že součást té smlouvy byl třeba i jako společná starost o to, aby společně vychovali novou generaci jako vlasteneckých Evropanů, jo? Takové jako šílenosti byly v té smlouvě a ta vstřícná vazba jako pořád jako pokračuje, jo? Že třeba současný předseda Kikl byl zrovna jako velkým proponentem této spolupráce a letos vedl hodně silnou volební kampaň do Evropského parlamentu vlastně proti jakékoliv pomoci jako Ukrajině. Tak proto je s Orbánem. V tom si například rozumí a například i v tom, že Kikl se otevřeně hlásí k tomu, jak Orbán změnil Maďarsko, vidí v tom inspiraci i pro Rakousko a pro jiné evropské země. Líbí se mu, jak Orbán omezil svobodu médií například, líbí se mu ta idea jako neliberální demokracie, líbí se mu názor, že právo v podstatě musí dělat trochu to, co si přeje politika, jo? Být tedy jako podřízená jako politickému směřování. Jo? Takové orbánovská ideologie je mu velmi, velmi blízká. Je pozoruhodné, že Andrej Babiš, který jako dlouho platil za spíš jako politického pragmatika, takže se spojil s takovými dvěma jako opravdu kovanými ideology, jakými jsou Orbán a Kikl, kteří opravdu mají nějakou neliberální jako představu vývoje proměny Evropské unie. Tak jo, tolik Tomáš Lindner o rakouských svobodných. Moc ti děkuju. Já děkuju. No a protože už je pět, tak na webu Respektu jsou nové texty. Jeden třeba od Filipa Zelenky. Tak já jsem napsal takový kratší text vlastně o největším startupovém fondu, který bude financovat z části jeden z českých miliardářů Michal Strnad, který je tedy velkým zbrojařem světového významu. A vlastně píšu o tom proto, protože to je největší startupový fond v Česku, vlastně i ve střední a východní Evropě, patří k těm největším a bude
bude investovat vlastně do firem, které pracují s technologiemi využitelnými i ve armádách, což vlastně nebylo dosud zvykem a může to vlastně zase znamenat další postup miliardáře Michala Strnada do dalších oborů a zvětšování jeho vlivu a významnosti. A opět míříme do Varů na filmový festival, kde je stále ještě kolegyně Jindřiška Bláhová. Vynikající portrét světoznámé fotografky Libuše Jarcoviákové Ještě nejsem kým chci být od Kláry Tasovské a snímek Reál, hodinu a půl trvající záznam z ukrajinských zákopů Oleha Sencova jsou pro mě zatím dva největší filmové zážitky letošních Karlových Varů. Naopak největší zklamání je snímek Substance, který byl v Cannes pasovaný na novou feministickou klasiku. Nic takového se nekoná. Recenze snímku Substance i filmu Reál najdete na webu Respektu, kde si můžete přečíst také kritiku filmu Vlny Jiřího Mádla. Výtah. Výtah Respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah Respektu. A to je ze středečního výtahu vše. K další jízdě zvu zase zítra, jako vždy v 5. Tak naslyšenou.